Web Rádio Epigon. Počasí. Dobrý den, vítejte u dnešního počasí. Dneska bylo na většině Česka jasno a teplota kolem 13 stupňů Celsia. Zítra bude zataženo a teplota kolem 16 stupňů. Teď se podíváme na Vimperk. Tady bylo dneska jasno s teplotou kolem 11 stupňů Celsia. Zítra bude pršet a teplota zhruba kolem 16 stupňů Celsia. Teď už jsou tady fotky od vás. První fotku poslala slečna Kateřina a druhou pan Jiří. Pokud byste chtěli i vy najít svou fotku v našem vysílání, pošlete nám ji buď na Facebook Web Rádio Epigon nebo na e-mail radio@střednipomlčkaskola.eu. To je z našeho počasí všechno a my se na vás budeme i příště těšit.